Dobrý večer. Já mu nemám co dát tady, že? Poslední hromosvod vám prozradí přání Václava Havla. O Žirinovském se dozvíte, co jste netušil. Myslím si, že Vladimír Žirinovský je kreaturou KGB. Vlastně o tom pochybnosti v Rusku nebyly skoro žádné. A seznámíme vás s lidmi, kteří by chtěli, aby jim v těle kolovala modrá krev. Takže ve čtvrtek program ČT1. Ahoj. Krásně si tu uklidila. Koho jsi tu měl? Tuhle paní. Nevěříš, co? Řeknu jí to sám. Tam je dala. Každý jsme jinde. Já jí to řeknu. Posral jsem si život, no. To je moje dílo. Tak dobrá v jazzu. Chtěla jsem zkusit improvizaci, protože já se neustále dívám do not a snažím se hrát velice přesně podle toho, co mi říká skladatel, ale jazz je velice osvobozující. Je to moc pěkné vlastně si něco i vymyslet, zkusit si to jako muzikantka, ale myslím, že jsou jiní, kteří hrají lépe, ale ráda tančím na jazzovou hudbu. Paní Velšová, já vám děkuji za rozhovor a přeji zítra v Mariánských Lázních mnoho úspěchů. Naschledanou. Thank you so much. Good night. Příjemný zbytek večera i celý víkend přeji i vám, vážení diváci. V pondělí v 21 na viděnou. Rocková skupina U2 patří mezi úspěšné hvězdy na hudebním nebi, jak ostatně dokládá současná řada po sobě jdoucích koncertů v celé Evropě. Teď vám nabízíme film U2 Rattle and Hum. Vznikl v roce 1988 a působivým způsobem vtahuje do světa hudby a textů členů této populární rockové skupiny. Marlene Dietrichovou ve filmu Maroko jsem viděla v době dospívání. Fungovalo to na diváky všech pohlaví. Od té doby nenatočili nic tak sexuálně delikátního. Hejsův kodex stanovil soustavu pravidel, která byla nedotknutelná. Zakazuje se líbání otevřenými ústy, chlípná obětí, svádění, znásilnění, prouhání. Homosexuální divák sleduje filmy s nadějí, že uvidí to, co chce vidět. Proto asi každý vidíme jiné filmy. Ve středu na ČT2. Dvojka. Jiný prostor. Můžeme? Jo, šefe. Akce! Bravo.